Takže vás zdravím, milí diváci, u dnešního nového videa. Po velice dlouhé době jste zase natáčili do té kategorie extrémních počasí a přírodních katastrof, takže vás vítám opět u dnešního videa. A dneska nás, doufám, zasáhne silná bouřka, před kterou varují meteorologové. Takhle na úvod, pokud nemáte daný odběr, ale líbilo se vám moje videa, tak stačí zajít dolů pod tímto videem na tlačítko odběru. I vedle je tlačítko zvoneček. Aspoň tak dostanete informaci vždycky o nových videích, která nahrají. A pokud se vám moje tvorba líbí, tak můžete zde zanechat like. Jo, to bylo něco krátce na úvod. A společně se dneska půjdeme podívat na dnešní bouřku, která by nás měla zasáhnout. Takže jdeme na to. Takže už jsme momentálně skoro na místě, protože tahle ta bouřka, o které dneska budu dělat takový krátký pořad a budu dělat z toho video, můžete sami za mnou vidět, jak je to bombastický video. A tohle je první bouřka, která jde, jestli se neprotu, od Burnley. Takže bude to zajímavý to video. Moc bych tady nestál, jednak z toho důvodu, že jsme jak jste dost vysoko, ale jednak z toho důvodu, že máme tady kolem sebe velmi vysoké napětí, a to je dost nebezpečný. Já se zatím trošku porozhlédnu nad tím mrakem, jestli to tam nějak třeba pracuje. A jde vidět, že hlavně tam vzadu je to dost silný, takže bych se trošku posunul tam na ten kopec, abychom toho viděli víc. Takže zatím stojíme tady u jedné nejspíš asi bouřkové oblačnosti. Nevím, jestli mi dobře slyšíte, takže budu trošičku hulákat. Ale jak můžete vidět momentálně za námi, natáčím zatím tady 3 minuty, takový timelapse, a zatím z toho nic nebylo. Podíváme se na radar, který můžete když tak vidět tady po mé současně pravé straně, kde aktuálně běží přibližně ten přenos, jak budou vlastně bouřky postupovat, a doufám, že dneska se nám konečně poštěstí po dlouhé době něco zachytit. Ta věc je ta, že nám trošku začalo poprchávat, což je normální, když je takováhle velká oblačnost. Já si spíš myslím, že takový to větší živo a ta silnější bouřka je až tam vzadu. Takže je to takových asi 30, možná 35 km ještě od nás vzdálený. Toto, co vidíte aktuálně tady za mnou, tak to se nejspíš jedná o takovou tu předběžnou část, to je, když máte hurikán, tak vždycky bývají nejdřív přední mraky a potom vlastně přijde ten hurikán. Tady u této bouřky si myslím, že nejspíš to jsou přední mraky, takový ty deštivý, a potom nad ním by měly být bouřkové mraky. Ty, odsud teďka na kameře nejspíš nevidíte, až tamhle vzadu, ale budeme tu nějakou dobu, počkáme tady, dokud nepřijdou ty pravý bouřkový mraky, abychom tak vám mohli nabídnout jedinečné záběry. Já lovení bouřek a takovýhle typu vlastně počasí strašně miluju, a největším úspěchem by pro mě bylo, kdyby se nám podařilo zachytit něco podobného tornádu, v případě tromby, protože to si myslím, že by bylo jeden z největších úlovků, který by se mi kdy podařilo zachytit. Uvidíme, jestli dneska budeme mít štěstí a jestli tento první bouřkový den letošního roku tady u nás v Bradfordě bude úspěšný a jestli se nám skutečně bude a podaří zachytit něco výjimečného. Sledujte prosím toto video až do konce, protože ještě určitě nám tohle počasí něco ukáže. Takže co zatím teďka před chvilkou udeřilo, tak jo, byl takový slabší slejvák, ale nic zajímavého. Co se týče bouřky nebo blesků, nešli vidět, spíš jsem slyšel hromy, ale to vážně už je pryč. A vy se aspoň můžete podívat kolem okolo, protože
nevypadá to, že by byl ještě konec. A když tady stojí na tom kopci, musím říct, že je to nádherný pohled. Jde tady vidět nádherně zadní stěna této první bouřky, což je naprosto úžasný. A doufejme, že ještě se nám nějaká příležitost naskytne. Tady vlastně byla první bouřka, která už zmizela, ale spíš se jednalo o pár hromů a déšť. A tady vlastně se nacházíme u zadní strany této bouřky. Můžete hlavně vidět tamhle vzadu. Je tady krásně vidět zadní stěna. A je to vážně úžasný. Nemyslím si, že to je úplně konec, ale když se podíváte, se fajme úplně na té zadní straně. A první asi část bouřky nám zmizela, nebo odchází. Nejspíš nám ještě přijdou další bouřky, které budou někde tam vzadu. Takže uvidíme. A takhle tady stojím, hlavně u té zadní stěny, tamhle vzadu. To je prostě bombasticky tenhle ten pohled. Mně se to strašně líbí. A doufám, že se nám ještě něco nachytne. Budeme to tady nadále monitorovat. Popřípadě se přesuneme na jinou lokalitu, na jiný location. A budeme se podívat tam v té zadní části, tam dál. Třeba najdeme nějaké lepší místo, odkud bychom to mohli vidět. A kdo ví, třeba tam bude vyšší místo. Takže hlavně zůstaňte až úplně do konce, protože si myslím, že tohle to tím 100% neskončilo. Já si myslím, že ještě nám něco přijde a něco se stane. Takže budu tomu věřit. A jo, jako sledujte to až úplně do konce. Páne, jo. Takže jak za mnou vidíte, toto je konečně poprvé, co stojíme takhle přímo u bouřky, ale začínám nám pršet. Takže to vezmeme pomalinku dozadu a najdeme si další nějaký dobrý spot, odkud to budeme pokud možno vysílat. We'll be right back.